Pokud náš počítač používá více lidí a každý chce mít svoji vlastní pracovní plochu, tak se nám po spuštění zobrazí takzvaná přihlašovací obrazovka, přihlášení do systému. Vy před sebou uvidíte takovou, jaká je tady na obrázku, s tím, že my budeme používat uživatelský účet, který se jmenuje Kurz pro seniory. A ten není nijak zabezpečený heslem, takže spuštění provedete klasicky jednoduše tak, že kliknete levým tlačítkem na ten obrázek nebo nápis Kurz pro seniory. Poté se vám načte pracovní plocha. Ta vypadá asi takto nějak. Doma samozřejmě nemusí vypadat zcela stejně. Jde o to za první, jaký máte operační systém a také o to, jaký obrázek máte tady na pozadí, ale systém bude vždy hodně podobný. Tady jsou na obrázku označené ikony. Ty reprezentují vlastně nějaký program nebo nějakou složku. Tady tomu obrázku, co vidíme před sebou, tomu se říká pozadí. Dole se tady vlastně celé té části říká pracovní lišta. Tady máme potom panel jazyků. Z tohoto důvodu, pokud to máme například z nějakého důvodu přeplé na anglický jazyk, tak se nám například nemusí psát znaky s diakritikou. Tady v této části vidíme hodiny, kolik je hodin. Tady ty samé ikony, které jsou tady, můžeme přetáhnout sem do panelu snadného spuštění a můžeme takovýma malinkýma ikonkama vlastně to potom ten program spouštět. A tak asi nejdůležitější pro nás bude tady to tlačítko nabídka Start, s kterou budeme pracovat docela hodně a v ní v podstatě najdeme všechny programy, které jsou v počítači nainstalované a taky si tam můžeme najít jakoukoliv hudbu, kterou máme v počítači uloženou a budeme tady taky moct počítač vypnout a zapnout nebo odhlásit. Já vám nyní ukážu, jak taková pracovní plocha vypadá na operačním systému Windows 7. Toto je určené především pro ty, kteří mají nějaký novější notebook a mají tam tím pádem tento nový operační systém. Tak vidíte, že ta pracovní plocha má zase na pozadí nějaký obrázek, jsou tady nějaké ikony, tady vlastně všechno, co tady před sebou vidím, toto všechno jsou ikony, tady vlastně tady toto je potom ta pracovní lišta, vidíte, že tady mám velké množství v tom panelu pro snadné spuštění těch programů. Tady mám zase hodiny, vidíme, že jazyk je nastavený na český a je tady místo toho nápisu Start, je tady taková pěkná ikonka. Když na to ale kliknu, tak vidíte, že se objeví něco podobného. Mám tady nabídku na vypnutí počítače, nebo můžu ho taky restartovat, uspat ho, pokud na delší dobu třeba odcházím. A jinak jsou tady, zase vidíme všechny nabídky podobné jako v tom systému Windows XP.